Středočeští hasiči se letos již po třetí připojili k oslavě svátku tísňové linky 112, která připadá na den 11.2. z toho důvodu, že je to číslo 112, symbol linky 112, tak, abychom širší veřejnosti byli schopni přiblížit, co vlastně děláme, co vlastně tísňová linka 112 znamená a v jakých případech ji využít. Dneska se snažíme lidem přiblížit fungování linky 112. Máme tady několik operátorek, které přímo obsluhují linku 112 a které jsou schopny provést simultánní rozhovor a předvést přímo, jakým způsobem by to vypadalo, kdybyste hlásili ostrou mimořádnou událost přímo na tísňovou linku 112. V okamžiku, když na území Středočeského kraje vytočíte linku 112, tak se dovoláte na krajské operační středisko hasičského záchranného sboru se sídlem v Kladně. Tady sedí operátorky, které tísňovou linku přijmou, zeptají se toho volajícího primárně, kde se stala mimořádná událost a co se vlastně stalo, tak ať můžou rozhodnout, jaké složky integrovaného záchranného systému na to místo vyšlo. V případě, že se vám například stala dopravní nehoda, tak po zavolání na linku 112 mají stejnou informaci o té mimořádné události, jak zdravotnická záchranná služba, tak policie, tak i hasičský záchranný sbor, kteří na místo vysílají své jednotky. V rámci Středočeského kraje se na tísňové lince 112 odbaví necelého 500 000 hovorů za jeden kalendářní rok. Drtivá většina z těchto telefonních hovorů jsou hovory neakutní, kdy se snažíme občanům poradit, předat jim informaci, kam se mají obrátit a komu mají volat. A jenom velmi malé procento je těch hovorů, které znamenají skutečnou práci pro hasiče, zdravotnickou záchrannou službu nebo pro policii, a na kterou my vyjíždíme a snažíme se lidem pomoct přímo na místě události. Dneska jsme tady měli připravený stánek pro širokou veřejnost. Máme tady soutěže typu přiřazování jednotlivých čísel, tísňových volání podle složek. Máme tady spoustu nových her, kde si mohou děti vyzkoušet, ukázat běžná rizika. Popovídáme si s nimi o požární prevenci doma. Máme tady ohořelé předměty přímo i z výjezdu, kde vlastně se můžete podívat. Máme tady ohořelý notebook, rychlovarná konev. Hodně dáváme teďkon důraz na to, jaké to je, nebo co se všechno může stát, když nabíjíte mobilní telefony přes noc a tak dále.